Zdárec dámy a pánové, moje jméno je Jinjin a dneska hrajeme nějakou rutičku za Lairy. Máme to random, takže můžu s hrdostí oznámit, že máme Jakira, což je hrdina, který mi vůbec nevadí, teda musím se přiznat. A jdu pro easy line-u. S Axem, OK. A jelikož... Já nevím, jestli on jde mekáč, ale abych klidně mohl. Tohle sto. Ty vole. To mi vůbec nevadí random, takhle z takových itemů, ty vole. Do píči. To vydržíme hodně dlouho na lajně snad. Normálně to jedu, že maxu Liquid Fire, ale myslím si, že by jsme mohli... Maxovat Ice Path. Jebe, má je zasraná angličtina, vole. Z toho se jednou posadu. No a nestíhám to na runu. Což asi úplně nebo. Ale ten píču zvole tady. Jo, oni ho to nechali vzít, jo, vážně. No a Ryžakze a Spirit Breaker, co by tam asi udělali, že? Takže já jsem na Izeleně sám, jak to tak vypadá. Protože Axe se tváří jako, že jde do lesa. Zajímavý. Já nevím proč, ale ty vole poslední dobou, když jdu supporta na easy lineu, tak mě tam nechají samotnýho, prostě řeknou, no hele, to lehká linka, tak tady máš. V pohodě, my nechcem. Ty vole čurin, jak mi ho denajnul. Hajzla jeden vole, nedobrej. Beastmaster scoutuje. Tak, to bysme měli. Ej, máš hitíček, hajzle. Vy jsi věděl, že jsem Jakiro, kurva, že si se mnou nebude zahrávat. Ty vole. A s těma last hitama pěkně ty vole šetřím. Hej máš. A uhoř vole. Hi. Ha vole. Píčo. No, co bolí to ty zmrde, viď? Tady ještě dám ještě takhle, vole, aby si měl dost. No, si myslím, že tohle z toho přesvědčí. A on ten blbec nemá salvu. Tak to. To nasere, šéfe. Díky. Thank you, shit. Tady máš. Tě healne. Ty vole, neříkej mi, že tady nemá někoho na gang, vole, protože jinak nechápu, co to mělo být, jako. Protože to bylo fakt jako suicide, vole. Úplně totální. A buyback, vole. Hezký. OK. Jsem úplně nepochopil, co to mělo být. Beastmaster is missing, watch out. Těžký rage buyback teda, jako musím se přiznat. Zajímavý. A ještě k tomu nevím, kde je. Last hit. Tak. Tahle hra se zatím vyvíjí velice dobře. Ale nepředbíhejme událostem, protože úplně krásně se dá taky zesrat. Upgradenu kurýra. Hej, ten hit, prosím, ne. Děkuju. Beastmaster is coming bottom, watch out. There are three here. Já jsem tak hodnej, já to tomu svému týmu prostě řeknu.
Tak, asi ty vole bych to viděl na Arkinbotu. Skoro. Pravděpodobně. Jo, asi jo. Mekáč, počká. I když... Ty vole, co to... On se normálně nasral a začal... Začal to tam kurírovat, ty vole. Kvůli tomu, že jsem mu dal kill. Viděli jste to? To jsem nežral. Nesnáším tady ty lidi, ty vole. Co to jako má kurva bejt, vole? Že to takhle vzdaj, ty vole, prostě dostanou kill a vzdaj to. Takovýho čuráka reportuju. Tady to nemám rád, lidi. Ve chvíli, kdy někdo sere hru, takhle zvolá, ať už je to pro naše dobro nebo proti nám, je mi to jedno, prostě já tady ty lidi nesnáším. Nemám to rád. Jo, to byl misklik, to víš, že jo, vole. Mu tak žeru, vole, tohle, co ty vole, co to kurva je? Debil. Retardovaný. Čumte na to, ty vole, co tady dělá? Fajné. Nemáš salvičku, kamaráde? Tak. Tak to popušujem, no, ty vole, nebo já nevím. A když asi se podívám sem, tady to vypadá akčně. Tady to vypadá akčně, velice akčně. Jo, pak to byl Operation, viď? Ale hele ho. Heh. On si nezaslouží ani, aby ho last hitnul, čurák, prostě. Píčus, vole. Kokotinec. A vem si to agro, prosím. Yeah, coming. Ha ha ha. Kling spree, bicha. Díky. Oj, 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 oj. Teďka bude Ice Path. No. To mě mrzí, ty byl takový pěkný začátek do prdele. Kurva. Slouvnutej, permanentně slouvnutej a uhořenej. Whatever, ale ho píču, vole. Debil. Push. Je úplně trapný, vole. Kurva. Tak a nehitujte mě, děkuji.
Haha, pojď si na port. Uhoříš. A já taky. A zemrtvej. Už nepřehodím. A grobníka. Whatever, ale 9. minuta mekáč, no. Myslím si, že kdyby to byla normální hra, tak i za tu cenu bych byl schopný to vyfarmit. Prostě docela rychle. A já tady mám ještě. Šokážníka. A jiný. Tak. To asi úplně živě pamatuju, ty vole, jak jsem rageoval u toho čuráka, ty vole, minule, co prostě začal kurírovat. A nejsem si jistý, jestli, já myslím, že jsme to nakonec stejně vyhráli, ty jo. Už si nepamatuju. A mám za to, že ty vole, možná i jo. Je stejně utřel hajzl. Ohohoho, uhořte, mé milé dětičky, vole. Fajné. Můžu přehodit agro, díky. Clearly now, dej mi to. Díky. Tak tady to je prákčně, ty vole. Sorry, já jsem si podrbat na hýždích. Koule to nejsou výjimečně. Ale ne. Co tam vyvádějí, ty vole? Sedm, osm, ty vole, ty se normálně suicidou, ty naši. Tak prostě, we don't get this, we don't give a shit. Tak, Guardians Griefs v 11. minutě, to se vám normálně nepovede. No jo, no. Co s debilem? Duration damage, oh, 225, a tohle to má 180 normální dílku. Tak, mám boty, vole, to je celý, kurva. Nic moc. Whatever. Tak. Fajné. No, mohli bychom tebe protáhnout něco, třeba možná i. Clearly now. Clearly now. Holy shit. To přežije, že jo? Uhoř. Fajné. Hm, tady se zabíjí, koukám, ale tak to vůbec nevadí. No, máme pušnuto. Jsou milí baráky. Jo. Ty jo, jak tady byla s těma kurýrama čurák, vole. To není normální. Ale, jak to všechno mysnuli, ty vole. Ale, prosím, ne. Nevyprsknul jsem to už. Ty kráva, ty kurýrci ještě, tak a ještě Penelope zabijí, to je píča, to je píča. No a teď nám to nedává peníze. Nebo to dává jenom tomu. To dává očividně jenom tomu, kdo ho zabije.
Jo, to víte, že jo. Ach jo. No a nevadí, no, tak do píče. Nevadí, já to vydám, ať vidíte, jaký jsou tady to retardi. Nebo jaký jsou retardi občas prostě v dotě. Někdy narazíte na... Jako fakt jako hodně, hodně tučnou píču. Hezky pěkně ta Blink Dodgerka. To repelík by nebyl. Asi ne, co? Mrde. Nechte mě prosím a nechci zatuhnout. Ne, hehe. Jak ho ještě blokuje idiot, ty vole. Hej. Lol, a jak mě chtěl zabít čurák ještě. Chtěl mě zabít debil, ty vole. Píča jedna hloupá, vole. No, vážně nepotřebuju se tady feedit, ty vole, kurýrama. A mu tu radost neudělám. Blbovi. Píri, pí, píri. Tak co, jako ty vole, tady budem pushovat jak retardi, ty vole, mohli bysme už konečně to protáhnout, co lidi? Když tady budem hrát ty vole půl hodiny úplně zbytečnou hru. Jaký neba. Aha. OK. Co když zabiju jenom tohohle čuráka? Kill just him, fuck couriers. Tyhle kam doběžel. Blázen. Peníze. To je hroznej spamming, vole. Radiant Courier has been slain. Radiant Courier has been slain. A co, kurva. Byl slainutej, no, na píči. Sra na to. Dobrý den, to je Varda. Varda mi říká pane. Ale. Nemám. No, já jsem mrtvej. Ale drží se hezky, jako to je zase pěkný, že ten zbytek se snaží. Ten zbytek se snaží a tohle kunda to feeduje. Abych to klidně prohrál. Já radši prohraju, než ty vole hrát proti takovýhlemu retardkovi, prostě to vám úplně zkazí požitek z té hry. Ani ono.
Jo, ona jde jak Hanýmka hezky pěkně, ale zase tenhle kunda, vole. Se, no. No, jenom že on má účko, že jo. Nemá jo. A nedostal účko. A stejně chcípá. Wow, tak teďka tam vychcípali moc hezky. Ty vole, víte, co by byla strašná prdel, kdyby jsme to ještě prohráli. Co by byl hodně dobrý shit. Yeah. No, mrtvola. Mrtvolu já poznám. Nesebral jsem tě to, doufám, dobrý. Zas ten čurák, čumte na něj, vole. Čumte na něj. A tady na ně budu koukat. Debil. Tomu Axel mu dává strašnou farmu a klenza. On to využívá, no. Ale jeho věc. A ty jeho prachy nechci. No. A to mě mrzí, ale musím říct teda jakože za Jakira mám fakt rád. Prostě Jakiro! Ladies and gentlemen, Jack Hero! A prostě pěkný hrdina, baví mě. Mám ho rád. Dráčky. Fucking zdrhat, vole. Tady máš něco, dárek. Oh. Pěkně zpomalený. Ho. Au. Ale ne, jak mě těsně čápnul. Ne. Hodně pěkně mě chytil. Já si myslím, že jsem nezranitelný, ale ta Enigma, tyhle, ta má dobrý, ta má účko velice, velice pěkné, jako musím říct. A co pak to? Musím se vám přiznat. Zemřeli na smrt, podobně jako umřela na stáří ta mladá. Jo no. To se musím přiznat, já jsem hrozný úchyl, co se týče komentů. Jakmile vyjde koment nějaký, já se okamžitě musím přečíst. A prostě mám rád, když mi někdo napíše. No, on má taky pěknou farmičku, jako ten mor. Ten se nezdá, ale se na to podíváme, on má 10 kilů. To je tenhle píča, vole, mě nezajímá. Ne, zajímáš, vole. Padej, ty píčo, vole. Já jsem ho nechtěl, vole. Ani tebe jsem nechtěl. Ani tebe jsem nechtěl, šéfe. No dobře, toho Venoma možná trošku. Ten si o to říkal tím, jak na mě vyběh.
Jo, žiju. 80 HPček, moc pěkný. Tak co je nahoře? Pšum. Paráda. Regen, o oh, ty píčo, ten je tam pro mě. Nech mi to. A oh, štěstí, vole, kurva. Fajný. Pak je to tady. Neuvěřitelné. Tohle je asi mrtvej, co? Ale ho nebylo. Dobrý den. Jak tam pobíjí ty kurýry, vole. Debil. Tak marný hráč, ty vole, tady ten Beastmaster. Já bych mu plivnul do ksichtu, kdyby to šlo, ty jo. Ale tak tohle nechceš takhle zase. Šéfe. Aha, díky, tohle nechci zase já. Já jsem se nevšiml, že do mě do celou dobu věš. To jsem ale debil. Boot ever. Tak oni mají taky docela dost životu, ta Enigma má 1500, to jako to moje účko úplně tolik nedělá už. A to, že jsme pušnuli jenom spodek a teďka si tady s nima hrajem, ty vole, tak aby nás ve finále ještě nezabili. By bylo vtipný. A by mi bylo asi ve finále jedno, ty vole, tohle je prostě skurvená hra. 27 sekund, já se zatím podívám. A něco tady. Netříděné záložky. Fívry. Nothing here, nothing here. Fajné. No. Tak. Ne. Ty vole, ale to neuhoří, to je škoda. On měl určitě totiž schovanýho klona v bázi. Hajzlát. Silence bysme na ně potřebovali. Silence, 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 silence. To by byl fajn. Hoř. Hoř, ty hovne. Teďka jsou všichni tady, že? Hm. Jak jinak? Tak my máme docela silnou pušovací sílu. Já možná počkám. Aha. Dobře, nebo taky nepočkám. Dobře, jsem mrtvej. Ale účko jsem tam hodil. A nedá se říct, že ne, vole, protože to účko kurva ubírá. Čop. Druhý čop. Třetí čop. Tak tady čop. Čop, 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 čop. Čop, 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 čop. Profesionální. Čop. Moc hezký. Ounidge. Ten Akze má farmu, no. To je vidět, že prostě nakrmenej těma kurýrama, vole, do sytosti. Já úplně bych viděl takový nějaký fan art. Kde je ten Axe, a Glenn tam prostě cpe ty koníky, ty prasátka, vole, do té držky a prostě don't feed Axe. Hmm, chudinka, nakonec zemřel. A čem to na to, my jsme jim dali prostě 29 kilů. Jakože mají od nás. Prostě úplně joke, jo. Že hrajem to úplně jak, ne že retardě, ale hrajem hrozně agresivně. Zbytečně. Takhle mají aspoň trošku šanci, no. Ale další báš.
Next Bash Generation. Aha. Uhu. Jo, co třeba tohle, šéfe? Co ty na to? Tady máš něco na cestu. Tyhle, to tady zůstane na věky, ne, kurva, to... Jak dlouho to vydrží? 20 sekund, to je dvojnásobek, a to je dlouhý jako prasa, teda musí být. Ten Haganim tomu dal pořádný grády. Snižuje to cooldown? Ne, nesnižuje, škoda. Škoda, pořád minuta. To by bylo hodně hustý, tyjo. 2000 yardů takhle, tyjo, s tím Flame Breath. Nebo Macro Pyro, jak se to jmenuje, no a... Jo, Flame Breath je to, ne, tohle Dual Breath. Dokonce. Tak to úplně nevím. Guys, fuck Roshan just in this. A už se disconnectnul, idiot, vole. Report to Pichu. Tohle by se mi líbilo, Octarínek, abych měl menší cooldowny. To by bylo moc fajn. Hehehe. Já už začíná být nebezpečnej. Co musím přiznat. Oh my gosh. Pléska, hoř, vole. Tak, kdy tady skočí Enigma do akce? Kupuje čekal. Ale hele, už jde. Už jde, kunda. Aha. Šéfe, no tak, nech mě být. Kdy to přijde? Ale to účko, uá. Hovno. Hovno z toho. Ahahaha. Ah, on má repel, já nemůžu. Nemůžu, šéfe. Ahoj. Hrát si tady s nima budeme, jo? Heal. Aha. Hej, počkejte 3 minuty, ty vole. Tak to jo. Co to je, vole, za vtipálka, kurva? Aha, mamučko, výborně. Ježiš, ale nemám... Oh, repel, please. Já to jsem uhnul. Ha, a hovno z toho. Dobře jsem chcípnul. Buyback. Jo. Se vyplatí kupovat buybacky. Jo, on se vrátil, no díky bohu. A už jsem se lek, že nebude hrát. Ježíš, zase táhne tu armádu čuráků, vole. Ach, lidi. Somrák. Já se obávám, že mě nezbyly reporty po té poslední hře, ale tyjo. A víte, že ne. Ach jo. Hajzl. Ještě k tomu má černý obrázek. Nic proti černým, ale co si o nich pak máte myslet? Mě by se hodil refresher, borče. Já už jsem se lehl, že zabil ty vole ten QVE nebo co. No, samozřejmě, že ne, že jo, QVE je píča. Ale, to je účko, ty krávo. Jak to prostě na, jakou to má range, tyhle, ty píčo, čumte na ten range. Ten mazec. Je hodně hustý. Aspoň si budu moct vyzkoušet možná Octarine build.
Takže má to nějaké své výhody. Když otázka, myslím si, že to než dodělám, tak ještě tak párkrát zemřu a pak to dohrajem. Tak ho prostě popravil. Jsou ranger baráky, jo, tohle. GG. Ale to bychom měli. Teďka sem skočí, bych řekl, Enigma. Nebo ne? Neskočí. Dost bych se divil. Takže musím být připravený na Ice Path. Ježiš Maria, jsem kunda. Stejně jsem do toho nalít. Nechte mě být. Ježiš, on healne tohodle, ty vole. No to bych se zesral. No pěkně, pěkně. Dobrá práce, ty vole. On mi píše dobrá práce, chvíli, kdy healne kurýry, teda toho creepa. No nic, lidi, no. Malinká ukázka toho, jaký může být člověk idiot. Pokud si, jaký myslíte, že to je idiot, hoďte tam like a napište mi klidně komentář, s jakýma kreténama v dotě jste se potkali vy. Tak jo, hele, já se na vás budu těšit příště a mějte se zatím krásně. Čau!